Jasno, jak je to s tou vaší emocí.
smůlu, nemáte plně. Staré všichni stejný. Máš štěstí, mám s sebou vždycky svůj. Ukazuje přesně, jako moje hodinky. A nemyslete si, že neznám ty žígle se sklepáváním. Takže nemáte po mně. Já jsem se tomu skvůli pochopit, ale vždycky, který ukazuje přesně. Vážně žádný nemáte? Nemám. Nemám. A vy taky nemáte. Posmíváte se celému úřadu. A celý úřad
Koho zastupuje? Mám vám to říct? Já myslel jsem to veřejný, opravdu ne, nezlobte se. Dobre. Víte vůbec, kolik je to jenom k vám schodů? Tak jdete se tady podvod. Nešatujte, pane. Vědomte si, jak je město veliké. Všechny strany se rozléhá. Na východ, na západ, na jih, i na sever, ale i na jiné strany. A všechny se nemocí. Myslíte, že já jsem zdravý? To je to imunní, pomůžte se s tím. Co když třeba v sobě nosím zárodek budoucí rakoviny? Vždy ráno si prohlížím oční bělmo, jestli nemám žloutenku nebo nějaký jiný svinstvo. Denně nosím moč k nám do laboratoře. To tam přece musí něco najít, chápete tu nejistotu? Vysadte, vám se to řekne. Vykašlete se na to, poražte si. Máte na to právo jako každý jiný. Člověk se nemá přepínat. I takovej zdravý organismus, jako je ten váš, prostě musí jednou vysadit. Člověk není perpetuum mobile. Prostě, no, udělejte revoluci, zbuřte se a zůstaňte si pěkně pár dní doma. Rád bych. Moc rád to. Mám zrovna rozečtenej Mein Kampf. Ale co pak můžu? Někdo musí vás evidenci, statistiku, kontrolovat kontrolory. Jsem totiž hlavní kontrolor našeho odboru. Už dávno se mě ležet. To máte pravdu. Vyspal byste se aspoň ve dne, když nemůžete v noci. Sladká iluze. Smysl pro povinnost měla vypracovat. Jo, pane, ještě před pár dny. Jsem se převlékl do tepláku. A běžel městem jako o závod. Stihl jsem dvakrát, třikrát tolik, co dnes, za poloviční peníze, a to vše auto. Nemám už tolik sil. Znáte tu pověst o tom maratonském běžci, jak běžel se zprávou o vítězství a upal a byl po něm? Jak by ne? Pustili to do nás ve škole. Poutníče, zvěstuj tam, no těm, že jo? Jak tam mrtvi leželi a zákony. No a vidíte, co já už se naběral. A jsem tu pořád a sílí mě ještě, můžu se posadit. A jo, můžete se. Mám vám vlastně kaličku? Raději Štípkovi by neškodil. Víte, mám vysoký tlak a to je první. Někdy se mi srdce rozbuší, že ho cítím až v peku. Tempo údery na komadlinu. Buch, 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 ví, co to znamená. A nechce se utišit, a to je trénovaný schválně. Poslechněte si. Můžu. To vám za to stojí. Nic neslyší. Počkejte. Číká jako hodinky. Jako hodinky? Moje srdce? No jo. To není srdce. Zapomněl jsem si vyndat stopky, ale teď. Teď si poslechněte, to vám za to stojí. No. Ale vidíte. Toto. Znovu jenom, myslete si, to není všechno. Podívejte se na ty křečový žíly. Dělej se mě tady. Někdy celý kusle na nohou. To víte, není tolik schodů nahoru. A dolů to ještě horší. Jste vznali. Koupu si večer mluvím v hezmánku, ale nepomáhá to. V létě mi v nátech natejkají, už dávno jsem měl jít na operaci, ale bojím se doktoru. Vy? No já jí nevěřím. Už protože je tak dobře znám. Řemeslníci nedokážou si poradit s obyčejnou rýmou. Nesmí se jim moc důvěřovat. Já, pane, studuju po večerech medicíně. Sehnal jsem si lidskou kostru, veškerou dostupnou literaturu a nevěřil byste, jak je lidský dosložitý. A přitom člověk je z psychického hlediska jednoduchý. No, ne, dovolte mi pochybovat, vážený pán. Ale vždycky vím, co udělá. Jenom to zdraví.
zdraví je na něm nevyzpytatelné. A proto i na mě někdy přichází úzkost a strach. Třeba když nekontroluju, nevím, co s volným časem. Zkuste stát na hlavě! Zase si děláte srandu. Ne, šišmarjavají, podívejte se, dělám to taky tak. Postavíte se na hlavu, odkrýte si nohy, uvedí se jim. No, podívejte. Takže ten ček. Dobře, postavím na něj. Můžete si to ostatně se mnou i vyměnit, že? Víte, že jste tento rok první, kdo mi něco má. A pokud jde o postel, tak to vůbec první. Dám vám ho do malovanýho hrnku po babičce. Opatruju ten hrnek jako v oko hlavě. Jen abych ho nerozbil, když se nechytá, všechno vypadá z ruky. Věřím vám. Já vaši důvěru vysklanu. Já rozhodně. Porazím. Odpočinou se. Jednou za čas. Dát si pohov. Ne, jsem ve službě. Zůstanu jen tak ve spotkách. Od peřinu nepůjdu. Maličko se natáhnu. Otevřete! Neslyšíte? No, nemůžu, hledám všichni, někam se mi zašantročil. Čekáte někoho? A nikoho nečekám. Nemůžete otevřít sám.
Takže mi to poradíte. To já si nemohu. Jo. Ty neumíte psát? Ale umím, nejsem analfabet. Ale ten dopis nebude pro mě. Pak vám ovšem nedám nic. To jsem zase pitl rajon. Sýliště. Je to mého přítele. Vaří čaj, kuchynice. Příteli, máte tu návštěvu. Vy tu žijete spolu na hlavy? No, ty, co by na tom bylo špatného? Lida, co jsem už viděl, aspoň se nemusíte hádat s manželkou. No tak, přítele, prosím vás, tady. Zase si ladí, jestli vám. To je tu doma, ne? No, jak se to vezme? Konečně můžu vám to podepsat sám, abyste se nezdržoval. No, teď ono je to vlastně fu. Nejdřív, tu bych vám nedal, ale rekomando. Když žijete jako manžele, tak nechme se to dělat jednu. Ne, nepřehánějte. Lidský vztahy jsou složitý. Když jsem si bral tu mou, byla frigidní. A dneska škodná mluví. Chvíličku to trvalo, abych vám vyhověl, ale hledal jsem šípky. Pán vám přinesl doporučený dopis, tak jsem to počkrál za vás. Od koho? Neotvírám cizí zásilky. Tři? No, já si tři. Dáte si taky? Děkuju, nemůžu se zdržet. Odpoledne mám službu na Telegramě. To ještě, když má člověk děti, to se musí nějak zkusit. Je to ale dneska víc. Tak se tu mějte hezky a ať vám co spolupráte. Strká frňáru cizích věcí. Jednou přes něj dostal, byl vec jeden drzal. Jo, vemte si ten čaj, dělal jsem ho speciálně pro vás. Je to jste hodné, ale teď tady prosím postel, prosím vám. Jen se napiju a zase tu. Třeba špatné zprávy. Jen ležte, ležte. Potom jste přišel, kam jste chodil. Máte dost pod hlavou. Jo, buďte to jako doma. Ale co víc než doma? Ano, ano. Všude dobře. Doma nejlépe. Díval jsem se v kuchyni z okna. Pěkně se tam rozpršel. Prší. Leje jako z konve. A to je pěkný. A já jsem si vzal deštník. Půjčím vám svůj. Hej. To jste láska, ale scházelo by vám. No, mám dva. Víte, jako jeden byl mojí ženy, ale odešla bez něj. Zítra vám ho vrátím. Není třeba. Ženám se vrátí. Sejmě to. Nejhlubší jsou strast. Honíme se, honíme. Jeden na druhého jsme jako vlci. Utopili jsme se na lžíci vody. Sežrali, ale stejně tomu neunikneme. Čeká nás to všechno. Ať jste mě rozuměl. Moje žena žije. Jen znáte to, odešla ode mě s jedním kontrolorem. Myslím, třeba ho znám. Máme společné školení, aktivity, jezdíme na zájezdy. Tenhle byl odplynut. Vlastně jsem si to zavinil sám. Jsem moc velký dobrá. Jako? Ale ukázal nám plyn. Přišel se řídit ten měřič před síní, moc neplatili. Chodil nám pak pravidelně ten
tachometr nebo chronometr seřizovat každý měsíc. Nevíte, jak se tomu říká? Ne, já mám všechno na elektriku. Mělo mě být to jeho přivědivý a ochotný jednání hned podezřit. Tu zéry nebyla. Byl šušnář. Pořád si jenom šuškal něco s mou ženou. Pošťuchovali se, nosili dárky. No naletěl jsem jim. A co pak? Jaký krasavec. Je to takový nedomalej střízlík jako ten listák před chvílí. A přakněme si. Ne, já víno nechvíli. Víc na největší tma. Čím jsem ho podcenil? Šmejda. Co na něj mohla vidět? To mě vrtá hlavou ještě dnes. Ženský vkus je nevyspytat. Ještě vám odchází plyn. Ha, buďte klidné, když jsem se vevrát. Dal jsem si na tom, že jsi to přidal na elektriku. Správně jste udělal. Vždyť jenom v loňském roce zapříčinil ucházející plyn 112 rodinných katastrof. Tolik? No. Lida, tak v tom nejsem sám. Jenom jsem sám zůstal. A víte, nebo vám to vystydne? Jo, jistě, ale čaj je ještě horký. Rum jste neměl? Rum? No, rum? No. Vy mě zkoušíte, ne? Co bych vás zkoušel? Bez rumu to je jako kráva bez mléka. Taky se tak léčím. Desátým pak se to táhne. A jako tady prostě tekloučko. To jste tady. To děláte rum, co jste měli chlastat. Ale páčte, jestli pak víte, že má přichrýka z tého tekloučka do kuma, vaše tělo hezky. Pak si o mojí ženě. Jsem taková sentimentální kráva.
jen tak nezacelí. Zacelí. Jenom musíte vymazat ze srdce. Čelé falešný tvor. Jsem miliardy falešnic. Jedna horší než druhá. Tak to o ní nemluvte. Počkejte, ukážu vám její fotografii. To nejde tak snadno zapomenout to, co jsme spolu prošli. Mám ji rád, chápete? Měla takovou krásnou postavu. Mám ji tady plnou krabicí odbor. Po jejím odchodu nebo už se? Až po.
tie ich mýty. Konečne, možná až nic zlá. Vodka, vzpomeňte si. Jsi se ženou, pomstím se taky. Jste můj přítel, odejde mi ten silný notes. Mám aktovce. Lukas, tu máte taky? Ale jistě. Cože, vy máte být domácí karakter? Já mám doma věcí, chci se zbytečně chlubit, ale mnohým lidem z ní nastrakuje husí kůži. Víte, jak mě říká? To strach nemocnech. Já totiž nechodím za nemocníma jednou nebo dvakrát v době jejich nemoci. Vytvořil jsem si vlastní systém, který neustále zdokonaluji. Vychází při něm ze studia lidské psychy. Prosím, čo ty vychází z HRS? Co byste třeba řekl, že udělá nemocný, když kontrola odejde? No, co by udělal? Lehne si ty disciplinovaně do postele. Zjednodušujete. Ne, tak mě zjednodušujete. Odejď, jo? Vždyť kdo je dneska nemocný? My od kontroly víme svý, jsou to simulanty. Nemocný vám leží, jako když máme na zimu smrt. Ale zavřu se za náma dnesa. Určitě vyskočí z postele jako papírové čerky. Co si chcete dělat? A já čekám, trpělivě čekám. Mám 70% úspěšnost. Víte, co to je? Chytat 70% nemocných, kteří okrádají stát? Koupil jsem si kvůli tomu hvězdářský dalekohled. Jenom vám panečku přiblíží nemocního pěkně na detail. A jednoho chlapka jsem musel čekat jak na vysokou. To snad byla dřív jelen. Nešlo. První dva dny nic. Ale přežil jsem, ty přes nepřízeň počasí. A v zimu už jsou někdy noci pěkně chladný. A jeho skalp jsem získal. Někdy to chce hol trpělivost. Já mu dál, že si jde do trafiky pro cigára ve tři ráno. Ještě, že jste můj přítel. Zasloužíte si uznání. Uznání? Mám sice doma plnou vitrín nejrůznějších paket, diplomů, čestných uznání, ocenění a proč mě nikdo z hora neřekne? Pepo, teď musíš být celý ochozený za těch 20 let poctivý služby. Přijíš mi platfus nebo křečovky. Dej si koho? Máme pro tebe místo v kanceláři. Vždycky mi se. Pracovní. Pracovní stůl. Židličku. Jenom pro sebe. Já jsem z 8 dětí, příteli. Já neměl nikdy stůl sám. Pro sebe. No, já zasedím v kanceláři 8,5 hodiny. Celý den. Už mám z toho většího sezení. Křivou páteř a vzhledy na tom, na 13. a to je prosím, 13. moje šťastný číslo. Buďte rád, že krásně se procházíte po městě, pěkně si otužujete se, provětráte si plíce, procházky jsou zdraví, teď nějak čerstvý vzduchu. Čerstvý vzduch ve městě, smrad, kouř a plyny, takový je dneska město. Zamrzený morem civilizace, všichni na to jednou zhebná. Dělá. To nevím. Říká se aspoň v lékařských knihách, že člověk je večer o 2 až 3 cm kratší než ráno. Prostě ochozené. Já si za ta léta připadám, že ani nejsem. Ale jste. Vy si potřebujete odpočinout. Pořádně urazí. Tak pojďte. Jen zlehněte. Máte toho dneska ještě hodně? Už jenom dvě návštěvy. Mám nedělá z neděle. Vy chodíte i v neděli? Vy ve svátek.
Svek a všichni byli doma. No chce spíš vyrazit na Silvestra. Tvar půlnoci, to byste jich nenachytal. No snad neprozradím žádné úřední tajemství, ale si už chodíme do byti. A na tě do nebyti. No, nebudu se šířit, mlčím jako hrob. Do dneška, a to už je z těch pár let, jsem taky nikomu nevyzradil, kde jsem byl na Lojině. Já to... Mám totiž modrou knížku! To se podařilo, to je veselá legrace. Jste veselý člověk, skutečně, a veselá veselá pozdravím. Teda, a myslím, že člověk, který si chudí smál, že nevím. No, spíš naopak, jo. Podrou knížku. A co kdybych tam skočil za vás? Oka. No, mrknout se na ty návštěvy, porazit ty zbývající, co máte ještě dneska udělat. Rozumím. Ne, to nejde. Nemáte průkaz. Bylo by to zneužití úřední pravomoci. Učil jsem vám. Deštník jsem vám daroval. Můžu vám konečně půjčit i pyžamo? Jste znamenitý člověk, dobrý. Dlouho jsem si s nikým tak nepopovídal, ale... No vidíte, zapovídali jsme se a máme jsme zapomněli na tu vaši zrádnou ženu. Měla ta vaše družka třeba nějaký znamení vlastní. Řeknu takovou... Řeknu ti takovou důvěrnou věcičku. Na levém prsu měla pilu. No, jak bylo to? No, jsi jako 20. Na první. Sežení adresu a dám ti všechno, co budeš chtít. Ježiš. No, ten už jsem ti přece dál, ježišmarja. Já jsem neviděl. No, to přeci. Ale když objevím nějakou novou tragédii, kterou ještě nemáme zvědět.
máme radost. Ne všechno. Čekal jste něco horšího? Vždyť. Kdybyste chtěl, to byste mi pomáhal. A jak prosím vás dělat ty zprávy? Vystřihovat je z nové. Jich kolem má stolik a já jsem na to sám. A máte se budu sešit? Jistě. Beru si ho jako čtení do tramvaje, nic ani jako v novinách nečtu. Jsem k vám, to byla dlouhá štreka, znám to skoro na spaměť. Vždycky si říkám, co mě čeká na které stránce. Tady je neštěstí. Tady je neštěstí a jedno lepší než druhé. Doma leží v posteli a představuju si ty lidi, co se jim to stalo. Člověk se musí umět vcítit do života jiných. Proto jsme se spřátelili, že? Třeba zrovna tady. Chcete to přečíst? No. Osmiletý chlapec se oběsil. Mere dětí, které si hrály na oběšence, skončila tragicky. Děti přivazovali ke stromu izolovaný drát a zde můžete ukázat, jak vypadá oběšenec. Udělal na konci drátu smyčku, strčil do něj hlavu a skočil. Že se děti snažili ho z osudné smyčky vytáhnout. Stejně když nejevil známky života. Není to nádhera? Určitě si zlomil vás! Konečně, co takový dětský krček? Může vydržet. Ty nože. Máte na pivo? Mám, tady. Víte, abych to nikam nezašantil, čím věci to nalepil. Je tady ty dvoj násobno, vraštičku. Násilnění. Jsem mi na začátku tušil, že bude mít tolik společného. Chcete přečíst něco? Ne, děkuju. No, společného, řeknu snad ne, že? Řekněte, co nás rozděluje? Čím se liším a hned se přizpůsobím? Hned. Kde mi máš průkaz? Ne, to nejde. Byl byste moc schovývavý a zkazil mě reputaci. Radši najděte nůžky na přestřížení. Potrpím si na přesnost. Já schovývavý. Já umím být krutej. Jak já umím být krásný. Krutej. Nevěřím vám. Jistivé. Dejte mi průkaz. Ne, to nejde. Nemáte zkušenost. Nabídnou a pohoštění. Budou mít doma tlustou dceru. Prořeknete se všechno. Neprominu. Pepo. Pepo. Řekl Pepo? Pepo, Pepičku, Jozíku. Řekni mi tak ještě. Já, Pepo. Jozíku. Jozíku. Bratříčku. Srdečně na 100 000krát děkuji. Žádnej nemocný mi tak neřekl. Nikdo mi tak neřekl. Chodu do mojí maminky. Jak víš, že jsem Pepa? A intuice. Sám si přece. Jo, zlaté. Maminka mě takhle volávala oknem do rozkvětlý zahrady. Měla květovanou zástěnu. Tvůj župan mě připomíná. Půj, sněhu duchem. Byli jsme spolu tak šťastní, Pepo. Nikoho jsem od té doby neměl tak rád. Ani svý ty sourozence? Jak já žádný nemám. Bratříčky, sestřičky, vždyť vás přece rostlo bylo 8 nebo kolik. Jo, jistě. Ale bych zapomněl. Svoje zdánlivě krásné dětství musím uvést na pravou míru. Bydleli jsme u bohatého strýce. Moje maminka měla veliký smysl pro svobodu. Zůstala proto i svobodnou matkou, ale vzala mi. Umřela. Stal jsem sirotkem a od 5 let jsem si musel umět. Použí života poradit sám. Nikde jsem neměl zastání. Nikde pochopení. Až jsem potkal tebe. Pepo. No. Nebreč, Pepo. Jsme chlapi, ho. Musí mi něco vydržet. Já taky nepoznal potra. Chceš jenom, pomoval? Jenom maminku. A třeba jsme měli společnou, ale neviděli o to. No, určitě, určitě to tak bylo. Herko, potřebuješ si o
Vezmu to za tebe, Pepo. Důvěřujeme si, ne? Teplotu už nemáš. Snad bych mohl. Věříme si. To nepochybuj, bratře. Že jsi první nemocný. To první člověk po naší mamince, kterému důvěřuju. Doufám, že se v tobě nesklám. Pochybuj, bratře. Ano, no, tak na. Úplně hned. Jasně.
No, tak. Kamera zlé. Ty jsteš, bratře, dřív oblečený než já. Jste mě zajímavý. Ve všem si umím pospíšit, ale v některých maličkostech jsem jako malé dítě. Představ si, že třeba přijde maskán a zdloubání v nose, ukusování mechů, je to samé, co se jako dětíma. Víš, bratře, já vás si spoznal. Já už se to víš, znova neodvíkám. Neobvyká, byl jsem přece oblečený, jsi k jakým přišel. No, podle, přece nebudeš v posteli sám. Tě k tomu nahej. Děvka si... Co? Uvažuj přece. Chystal jsem se zrovna klid, jsi ke mně přišel. Stačí a chvílička. Mohli jsme se minout, no. To snad ne. Tak přece fuk, ne? To není nikdy fuk. Nebuď malichernej. Začíná přece nový život. Zahoď starý rekvizity. Dal jsem ti všechno, co je mi nejdražší, no. A tobě to bude vadit na jednu. Ještě mě nikdo neporvadil. No tak to je to snad větší sranda, ne? Jsem první. Ještě se mi tohle nestalo. Snad ne. Ale příteličku, i co je nám v životě nejvíc zapotřebí? Poctivosti. Hovno. Smíchu! Osvobozujícího smíchu, já se směju, no. Směj se taky, no. No, mám ty snad plechtat, no. Nejsem odtivaj! Si se nezlobíš. Podvedl jste mě, to vám nemůžu odpustit. Boha, proč? Přece nejsi tak pitomej. Netykat! Jsem vám důvěřoval! Já snad ne, měl jsem radši lhát. Bylo by to tak skoro lepší. Strašně si mě zklamal. Jsem na zklamání zvyklý, to přebolí. Nejvíc mě bolí, že jsem ti naletěl. Malovaný hrnek. Falešnou postav. Pokryteckou lásku. Řečí pro takovou pitomost. Pitomost? Je to celý můj život, všechno jsem tomu obětoval. Ale to vám tak lehce neprojde. Už si to znamená. Žertujete. Někdy jsem nemluvil vážněji. Ano, postava, nemáte vycházky a nebudete mít. Zál jsem na pesu pěknýho hada. Víš, že má za to zráje. Ráj. Tomu říkáte ráj, tomu vlád? No jo, no, zelca si se sedí nepotento, až se mě dopostel jako nějaká prodej. Dost! Vyprošuju si takový tón. Víte, s kým mluvíte? Strach nenažijete, veďte mi pyžamo, tajtrlíku. Jste vyprošila? Jsem úřední osoba. A zapáchá potem. Zboj! Pozor na ty výrazy. Tady nejste doma. Ani bych nechtěl. Nepořádek, zápach. A jednou vám to nevolí. To je zajímavý. Vraťte mi ještě! Ještě jsem ho ani neviděl. Hal jsem ho. Že mám dnešní požiny. Stejte se. Hal jsem vám jenom proto, že jsem vám těla vlastní deštník. Já jsem mám dát vlastní deštník. Jak jsem byl na jiný trhu. Ano, vlastní deštník. A to je kde? Tohle. Pázíte. Další hráška, toto přibývá. Člověče, než se obléknul, jste schopen se dostat do kriminálu. Ale polepím vám to. Vy se budete divit. Jo, polepím, jo? Jste mě lepidlem zaprasil celou peřinu a stále máte dost. Však ona vám nějaká lehká ženština vypere. Jo, když už jsme tu tak hábili do tématu, musím
mám říct, že jsem vaši ženu nikdy neviděl a vidět nechci. Lhal jste. A vždycky nevíc každou morálce. Na úřední evidenci obyvatel taky známýho nemám. Žádnýho. Prostě jenom vzbudit váš soucit. Vás, jak je vidět, nevíme nic. Ještě některé přímo citově vyprahlé. Poušť, kde se široko daleko nic nezelená. Myslíte pořád na ty hnusné věci. Merné noci! Z pustíku. Nejsem impotent. Co to je? Zase nová urážka? A děte si to ve vašich knihách, vy vzděranče. Posmíváte se. Vy s vaším malovaným rytěm po babičce. Nechte mou babičku na pokoji. Ta mě vychovala. Ty nesáš ani pobotníky. Babička byla světice. Já taky nemluvím o tvý mámě. Kdo ví, kdo tě udělal? Teď toho mám akorát dost. Položte ten hrnek. Vraťte mi můj dotaz. Má větší cenu než tenhle ksáv. Ksáv? Je to hrdina památka tímu naší cirku. No, test má pořadové číslo. Jeho obsah je tajný. Vrahu! Ničemný vrahu! Pomstím tě, babičko! Pomstím si všem, co je mi svaté! Rozmáčknu ho jako chrousta! Chceš vyražovat? Jde nemorální spustlíku. Podvedl jste úředního soudu, víte, co to znamená? Kašlu vám, pane Norté, všechno si budu pamatovat, nejsem blbec. Celý život jste zřejmě jenom podváděl. Když to byl sám podveden vlastní ženou. No tak, směj se, směj se. Střepy přinášejí štěstí. A ři tu krabačku. Nebo co? Bo uvidíš ty. I v takových případech, jako je ten tvůj, ty mi zero neznám kompromis. Musíme vás všechny, co podvádíte, vyhobitek do kořené. Daruj tě! Drž tu svou nevymáchanou hubu ve vlastním zájmu, drž! Dokonce velmi hrubý slovníky dokladem celkové hrubosti, nepevného charakteru, že to ten tvůj hrnek je neslepý. Všichni, co jste on tam, ty je naleš. Dostanu tě do černé kroniky, nikdo tě už dnes... Dostanu tě do černé kroniky, ty! Ale vyscinu si tě pěkně sám a nalepím pěkně na první stránku nebo na desky. Víte, jaký by vás čekal trest? Nikdo se to nedoví. Vezme si to jako tajemství do hrob. Zakotěj svý notesem. Já budu křičet. Nikoho se nedovolá. Mám izolovaný stěny. To... Vražda, nejtěžší zločin. Už vím, co to smrdělo. Ty sám! Smrdí strachem jako chov! Vražda, nejtěžší zločin a už nebudeš tu provolán, kapo. Já jsem úřední osoba. Myslíš, že vražda je nejtěžší zločin? Moje babička vždycky říkala, že to jich si čáku, jako seš ty, není žádná škoda. A utrá to žena. Co jsi říkal o tom dětským krčku, že nic nevydrží? Tato, kolik vydrží? Ježíšmarja, zpamatuj se. Jsem úřední osoba. Naposledy tě varuju. Mysli na naší maminku, babičku. Babičku, no! Bože, to je rozkoš. A potom přijde na hrdu ta moje pěna. Na to určitě mám zlomenej vás, určitě. Nemůžu se ani jinout. Teď budu marodit tuplem, jo? Postarám se už o to, abyste v době nemoci necovala po zábavách. Žádný povolování postele už nebude, s tím je konec. To vás učej tohle, co? Chodil jsem do kurzu čuda, teď jsem rok. Samouk, karate, jo.
tohle. Příručky s figurinou. A chyběl mi jen živý materiál. A co to bylo za ten trik, jak jste mě dostal na zem? Teda musím vám říct, že jste mě uzemní a kontén. Rád vám to prakticky vysvětlím. Děkuji, raději teoreticky. Tady? Pamatujte si, že proti čelnám uštrcení se používá rozražení hodky kombinované s malíkovou hranou do vlastní krční artérie, takzvané šutouči. Po uvolnění se obránce pohrtáčí pod zachycenou útočníkovou paží. Můžu vám to ukázat znovu ze všem kompletem? Ne, děkuji, jakoby se stalo Po uvolnění se obránce pohrtáčí pod zachycenou útočníkovou paží a kope kolenem do oblasti středního pásma, takzvané mincu gedy, zakončí se ke malíkovou hranou, o které soupeř definitivně klesá k zemi. Takže myslím si, že jsme si pěkně 50-50. Netyka. No, přeci to nechcete hrát do krajnosti. Uznejte, vzali by mě nemocenskou, jiný příjmy nemám. To se prchlivý, no. Ale to líbce se taky. Já jsem byl v právu. Jsem taková sodovka, no. Vybuchnu, zašumím a za chvíli o ničem nevím, no. Ne, odkázím to hlásit. Takové věci se nezapomínají, bratře. No, vidíte. Řekl jste znova, bratře, přeci jste tady napustil kořínky. Ne, jdu zpět. Ztracená důvěra se těžko získává zpět. No, přeci se můžeme domluvit. Úplatky neberu. Nic jsem nenamyslel. Lidi, lidi si mají přeci vycházet stříc. Chovat se k sobě jinak. Lidsky, lépe. Dobrá vůle. Pochopení pro slabosti druhého. Vcítění se do jeho situace. No. Což pak nejsi sám uprostřed množství, bratře? Stále znovu a znovu útočíš na moje city. Jsem příliš senzitivní. Jestli mi neodejdu podlehnu tvým rafinovaným šarádám. Přirostl si mi k srdci, bratře. Jsi tak nějak moje lepší já. Podej mě prosím pomocnou ruku, nebo se nevzvednu. Jednou jsi mě zklamal, jaké mám záruky? Kdo jsi bez viny? Hoď po mě kamenem, hoď! Ty víš, jak na mě? Chlape špatná! A pojď porád pomocnou ruku. Naučí tě karate. A ještě jednou to s tebou zkusím. A já tě tam budu hodit do jogy. A už tě nikdo nedostane na lopatky. Jenom ty jsi mrštý jako had. Dobrý, no. A hrnek ti dám svůj. A hrnek. Tady jako já ti ten otec. A vykašle se na tohle. Dobře, nevím. Všechno. Dobrý. Dobře. Obejmul jsem tě příliš silně, to již někdy se necítím. Ale ne, šlap jsem si na střed, ten mě propích bod, tu píš mě do nohy a ten mě pěkně bolí. Víš, bratře, když už se pokoušíme udělat pořádek mezi lidských vztazích, nesmíme zapomínat ani na pořádek všeobecný. Já jsem na pořádek dost cimrlik. A to já jsem za trochu bordelář. To teď přestane. Máš lux? Ovšem. Ve stříni? Asi. Tady není. Takhle, kubínce. No. Takže budu na kubíze. Přiložím ruku v dílu, teď co mám bachnout. Nepřikládej. Já zastoupím tebe, ty zastoupíš mě. Já budu kubíze. A ty budeš Ano, ano. A já si vám tu jaktovku. No jasně, průkaz tam mám. A doufám teda. No, pojď tam k toho vězdího. A abych nezapomněl, nikomu neotvírej, víš? Čekáš to? No, tak třeba se tu zastaví moje žena,
Žádná žena nesmí rozbít naši jednotu. Nesmí. Slepme si to. To si slepme. A nezapomeňte. Jo. Jo, Bebo. Nikomu nic neprovíjej. Neprovíju. Práce. Jsme se s vaším bývalým manželem spolužít. Věděla jsem, že je nenormální, ale tolik. Kde je? Šel na kontrolu, mysleli jste se vynout. Je nemocnej. A naopak je klepe. Přišla jste si pro věci. Co je vám do toho? Co jste vlastně zač? Šedej mor? Jsem původně kontrolor přes nemocné, abyste vyspala. Kontrolor. Váš manžel a můj bratr teď bude občas zaskakovat. Dělá mu dobře, že bude moc lidem nahánět strach. On? Takovej posterovka? Takovou něm nemluvte. Neznáte jeho přednosti. Já život neznám. 10 let ztraceného života je málo. Jak dlouho ho znáte vy? Je to můj bratr. Byl to jeho nápad. Znám horší než vy. Proč myslíte, že jsem mu utekla? Nevím. Ani si to nepřejte vědět. Ztratili jste i možná. Chcete nás rozešvat? Jsem na to připraven. Byl jsem jim varován. Tak už vás nachytal na jalový řečičky s podvodník jeden. Trošku mě podvedl, to je pravda. Ale odpustil jsem mu. Já ne. Jste zajímavá žena. Zásadová, pevná, vypadá mnohem lépe než na fotografii. Vydá frýzí. Nechci se chlubit, ale jsem takový domácí kutil. To už je opravdu výrobov. Mě dosud scházel. Mě to sama. Je to nějaký domov, když je tam člověk sám na to. Já bych se tak rád někomu obětoval. To říkáte všichni. Neznám, co je to faleš. Proto jsem to chtěl zkusit s vaším bývalým manželem. Lepšího jste nenašel. A víte, jak to chodí. Nechcete ochutnat můj dolar. Znám takový recept. To počká. Řekněte, proč mi si raději nenajdete nějakou tu sestřičku, když už jste zatížený na příbuzný? Pozbýváte se mi. Je mou povinností vás varovat. Působíte. On mě zasvaroval před vámi. Komu mám věřit? Já vás ještě nepodvedla. Neměla jste příležitost, ale jeho už přece ano. Podváděla jsem z nudy a nouze. O pořádný mužství. O ty je nouze. O pořádný.
pořádný ženský taky. Já stále hledám svou velkou lásku. Ale nemám štěstí. Jsem totiž romantická. Jak sladká. Velmi romantická. Převléknu se. Vrchu mi užívám. Nebude vám vadit, že budu jen tak po domácku. Proč? Máte hezkou postavu a taky charakter, to se pozná na první pohled. Hodně cvičím, činky, trochu sebeobrany. A vy nejste vůbec tlustá. Nikdy jsem tlustá nebyla. A váš manžel je na tlustý. Komplexy. Něco můžete mi říkat? Pešta, vybudil jsem. Jeden z vás bude muset pryč. On se bude divit. Bratře! Josíku, podívej, co jsem toho přinesl. Hovězdní nevěděl. Představ si, tak jsem za gulášovou konzervu a pro tebe novou zástěrku. To jste mi na tržnici od Vietnamců. Když se teď budeš motat kolem plotny, to si budem dávat do trumpety. Jsi to nějak brzy? Víš, při takový ulivány se toho dál. Těsně moc stínou, čoč. No, jak jsi pochodil? No, oba nebyli doma. A polepíme jim to síčákům. Ono taky si neležel. No. No, víš? No. Taková drobnost. Víš, vzal jsem si tu tašku a ty jsi měl ten svůj průkaz v saku a tašce jsi měl akorát občanku a já jsem si vzal vlastně pomilenou občanku. No, občanku. Jsi vzal ty omylem. Konečně já mám taky. Taky, rozumím. No, hned pochopíš, nikde jsi tady nebyl. Zase si mě chtěl obalamutit. Zase začínáš, vzpomeň našeho slibu. Ano, abych nezapomněl. Tvoje žena se vrátila. Nekecej, kde je? Vzadu se vrátila se. No tak to tam, džu. Dlouho jsem ji neviděl, víš? Usmířovačky pak prejívají bouzlivý, víš, ten ty, ale říká manželského života, víš, vás prosím tě, mám. Či by si jest lítuje, víš? Přišla sama. Taková bolestivá věc. No. Jeden z nás bude muset pryč. A my schodil, prosím tě. Přivedej si taky nějakou kalupinku, no. No. Nebo ty tmáš, jdem se navštěvovat, že jo. No. Víš, už nejde, aby bylo všechno tak, jak bylo. Já jsem se zamiloval. Ty zamiloval, ty takový odpůrce dětské stupní. Ty takový odpůrce žen. A do toho. No, Abe. To mám vědět, no. Počkej, nech mě chvilku, se na ní špletnu. On neví, no. To není totiž chvilku hodno. Bystřejší na tom místě. Hej. Dáš se podat? No jo. Do ní. Do mojí starý? Není vůbec stará. Klamal si mě. A tu stá taky není. Je celá pěkná. Zbásnil jsi se? Pohledná. Pepičku, mám hlad. Je to maso na dokoláš. Máme návštěvu. Jsi zase zpátky? Nedostal svůj dopis. Vždyť jeden z nás budeme se pryč. Taky si myslím. Cože? Toho kašpara? Ale to není můj bratr, to mi jen tak dotne mezi sebou, víš? Mám slavost pro kontrolu. A nevěříš, víš se s tím vyrovnat. Nevěříš, se nás rozešla. Vzpomeň, co jsi říkal. Žena je proradný tvor, nejdřív je jako med, a potom... Co ty víš o ženské duši? Já si snad říci dělená. No, pozor, neurážej. Žena je citlivý tvor. Příliš senzitivní. Odkdy jsi na ženu?
ženský v šiváku. Asi jsi to právě odsvědí. Ale navíc, dovedl jsem ti pravdu. Je to opravdový chlap. Dovede všechno. Všechno snad ne. Smluvili jste se proti mně. Za mými zády jste se smluvili. Taková ničemnost. Taková ničemnost. Proč to mě rovnou něco nevrazíte? Třeba kuchyňský nůž, no, Rezavi, proč? Všechno přebojte se. Říkej mi to, Šašku. Co se stalo s tím minulým kontrolorem? Pustil jsi plyn? Pověsil se. Prolázek. Mám schovaný prostředí. Pověsil se taky. Tady. To kde? Jsem tady doma. Nebo hysterický a vrachuji. A pak vypadni. Taková zrada. Taková zrada. Ženu synek. Ale vrát mi to pyžamu. Tartarliku. Moc líbila. A přátel z nich, ať se jim na vysokých prknech hraje, co možná nejde.